Zdravím všechny příznivce tarotu. Já pro své kurzisty, kteří u mě absolvují korespondenční kurz tarotu, občas připravuji nějaké videjka, které se týkají výkladu tarotu. Některá videa dávám veřejně, některá jsou soukromá, jsou pouze pro ně. A objevují se různé časté dotazy. Takže v některých mých posledních videích možná jste mohli vidět nějaké třeba návody na karetní výklady nebo vysvětlování rozdílu mezi některými kartami. Občas se tam něco takového objevuje. A dneska bych se chtěla právě podívat na porovnávání karet z Malé arkány. Vyvstaly mi tam třeba takové dotazy, že někdo třeba, bylo to u více účastníků, že by jako chtěli porozumět více, jaký je vlastně rozdíl mezi jednotlivými kartami Malé arkány mezi dvojkami. Jako přesně rozlišit třeba, v čem je jiná dvojka mečů a dvojka holí, pokud to není tak jednoznačné. Takže já bych třeba moc ráda v některých videích porovnala právě ty dvojky, trojky, čtverky, pětky, šestky, sedmičky, osmičky, devítky, desítky. ESA jsem, myslím, už jednou v nějakém videjku nahrávala, takže to už byste tam měli mít. Všechno asi nebudu dávat veřejně, ale samozřejmě máte možnost, pokud budete mít zájem, opravdu absolvovat celý tarotový kurz, se ke mně přihlásit a společně se domluvíme. Je to postaveno především na plnění praktických úkolů, dostáváte materiály a společně sdílíme ve skupině na Messengeru různé zkušenosti, zážitky a případně také se snažím pořádat i nějaká osobní setkání pro místní a pro ty, kteří nejsou místní, tak obdrží třeba nějaký krátký záznam, videozáznam nebo audiozáznam z toho, co jsme procvičovali, co jsme dělali a tak dále. Jací lidi se sešli, pokaždé je to jiná energie, řeší se jiné záležitosti. Je to hlavně postaveno na praxi, na takové jakoby skupinové, dejme tomu i terapii, kdy si navzájem každý může pořešit i svoje osobní záležitosti, protože přece jenom my potřebujeme vykládat ty karty, potřebujeme ty otázky, potřebujeme ta témata. Takže to jen tak na úvod a už jdeme teda na ty dvojky. Já jsem si tady nachystala dvojky z Malé arkány ze 3 tarotových sad. A sice je to tarotová sada Kočky vládnou světu, což tady už můžete vidět. Jo? Dala jsem tady 2 mečů, 2 pentaklů, 2 pohárů a 2 holí. Teď si tady uspořádám další tarotovou sadu, kterou moc ráda používám, je tarot keltských draků. Takže zase dám to tady. Tady mám zrovna meče, pentakly. Je asi jedno, v jakém pořadí, jenom jsou ty jednotlivé živly, dá se říct, jenom to vlastně dávám tak, aby to bylo podobně pod sebou. A 3. tarotovou sadu pro porovnání jsem si připravila další karty, které mám moc ráda, a to je tarot světla a stínu. Zkusím to dát sem, abyste to viděli, pokud to teda nějak uvidíte, doufám, že ano. Tak a je to i zrcadlově samozřejmě, ale to je v tuto chvíli jedno. Tak meče a pentakly. Tak a zkusíme si vlastně na těchto 3 sadách porovnat ty významy, v čem se liší, co je na těch obrázcích a jak vlastně těm kartám můžeme rozumět trošku podrobněji. Ono to přece jenom i tady to zabere nějaký čas, takže já až zase budu mít čas a dostanu se k nahrávání nějakého dalšího videa, tak si potom třeba vyberu 3 nebo 4, vždycky nějak něco takového vymyslím. Já se teďka snažím to nastavit tak, abyste to viděli, protože už je teda docela dneska pozdě, protože přece jenom nevládneme tomu času úplně. Takže je tma, jak v pytli, a mám tady stín. Tarot světla a stínu mi ukazuje světlo i stín.
takže nevím, nakolik dobře to vidíte, ale já to nějak zkusím vymyslet a vyřešit, aby nám to tady zase takové velké stíny nevrhalo. Takže jako na prvním místě, to teda není záměr, ale nějak to tak vzniklo, mám tady meče. Mám tady 2 mečů. Takže 2 mečů z tarotové sady, tarot světla a stínu. Tady můžete vidět tu kartu, nějak možná lépe. Vidíte, že je na ní žena, která má zavazané oči, kolem lítají vrány a je taková, jako kdyby se vlastně bránila nějakým vtíravým myšlenkám a je taková, asi není úplně jako v komfortní pozici, že? Když se podíváme na tarotovou sadu Kočky vládnou světu, tak ta kočička je relativně v pohodě, má kolem sebe 2 zapíchlé meče, ale má asi, řekla bych, že má teda, když to tak možná vypadá, že má nějaké šrámy nad tím jedním okem, jako kdyby jí tam 2krát někdo pořádně šlehnul, jo, což taky bude důležité. No a potom tady máme tarot keltských draků a máme tady človíčka, který drak mu nabízí 2 meče a on teď jako tam stojí, je tam oheň, on přemýšlí teda, jako jestli má ty meče si vzít, nebo možná přemýšlí na něčím jiným, těžko říct, jo, je to takový pocit, že je před bojem, nebo že možná rezignoval, nebo že je po boji, jo, něco takového, jako ta karta vyjadřuje napětí, jo, to prostě musíte vidět. No a přece jenom to napětí je, že? Napětí tam máme. Když si vezmeme dvojka z numerologie, co znamená? 2 znamená vždycky 2. Je to o vztahu čehokoliv, kohokoliv. Když si představíme 2 body v prostoru, spojíme je v jednu přímku a uděláme z ní houpačku. Třeba klidně houpačku, která se může převažovat na jednu či druhou stranu. Můžeme z toho udělat opozici. Opozici, kdy prostě ty 2 strany stojí proti sobě. A významově je to právě přesně tak. Jo? Když se podíváme na ty meče, já teda vykládám meče jako živel ohně. To znamená, že je to o té akci, odvaze, agresivitě, o tom boji. Je to o té energii. Jo? A vlastně, když teda porovnám ty karty a chci vyjádřit, co teda ta 2 mečů znamená, tak na mě to působí tak, že proběhl nějaký boj, ale já jsem z toho úplně nevyvázl nejlíp a momentálně teď nemůžu pokračovat dál, protože nevím, jak dál. A potřebuju se zastavit, potřebuju si to rozmyslet, lížu si tady šrámy po boji, jako kočička má tady poškrábané oko a ona teďka sedí v klidu, předstírá teda, že je v klidu a neví, jak dál, jako přemýšlí, co teda udělá dál. Stejně jako tady to potetované děvče, co na ní útočí ti ptáci a má zavazané oči, tak je to takový pocit, jakoby, že se brání nějakým vtíravým myšlenkám, brání se nějakým útokům, že možná se snaží si odpočinout, aby se mohla rozhodnout, co udělat dál, ale rozhodně není v pohodě. A stejně tak tady ten borec, co mu ten drak nabízí ty 2 meče, nebo mu je tady jako nějak ukazuje, kdy on přemýšlí, jako kdyby vyjednával, jako kdyby přemýšlel nad tím, hele, tak dáš mi ten meč a můžu tě zabít, anebo co, nebo mám jít prostě někam do háje, nebo co mám teda vlastně dělat, jo. A o tom to přesně je, že u té 2 mečů jste v takové patové situaci v životě třeba, kdy prostě víte, že to pro vás nedopadlo úplně dobře, ale že momentálně zůstáváte tak, jak jste, protože si musíte rozmyslet, co dál a vy to nevíte. A vy třeba možná chcete bojovat dál a jít dál do té akce, ale potřebujete trošku nabrat sílu a hlavně si rozmyslet, jestli vám to vůbec stojí za to a kterým směrem půjdete. Takže ta karta se taky vykládá jako takové dočasné příměří. Teďka, když se podíváme na další 2, máme tady pentakly. Takže, co se týká pentaklu, ta karta působí trošku více harmonicky. Máme tady tarot světla a stínu. Vidíme tady nějakou ženu krásnou, která si tady jako pohrává a balancuje. Vyloženě balancuje se 2 disky. To vypadá, jako kdyby měla nějaké 2 kabelky nebo něco takového, ani nevím, co to je. A je to jedno v tuto chvíli. Ale je zamyšlená, přemýšlí jako, jo. Takže je v tom určitá nerozhodnost, můžeme se na tom shodnout. U těch kočiček, ty kočky jsou tady rovnou 2.
mají tady přímo ten disk, ten pentagram, jo, a jedna strana, vidíte, jedna strana je taková, jedna strana taková, jako kdyby nevěděli, na jakou stranu se přidat. Co teda udělat? Jak to vyřešit? Jo, je to v podstatě zase stejné. Je to nerozhodnost, váhavost, snaha o nějakou rovnováhu. Tady je to jednoznačné. Toto je vyloženě prostě rovnováha. Ono to trošku připomíná i kartu spravedlnost tady v tomto případě, protože tady u toho tarotu keltských draků vidíte, že jde po kladině, na jedné straně má prostě toho dráčka, na druhé straně toho dráčka, jako kdyby to vyvažovala, tak jak jde. Jo? Takže tady vidíte, že u těch pentaklů, protože se jedná o živel země, tak můžeme to prostě brát tak, že bude to poněkud klidnější než u té dvojky mečů, ale ta situace je svým způsobem taky patová, kdy my vlastně přemýšlíme nad tím, jak teda dosáhnout té rovnováhy, jak tu situaci zvládnout, jak najít tu stabilitu. A ta stabilita by se měla týkat třeba práce, financí, výdělku, jo? Všech takových těch zemitých záležitostí. Může to být i krátkodobý odpočinek předtím, než zase budeme pracovat dál, než budeme vyvíjet nějakou aktivitu. Je to klidová pasivní karta. Jo? Ta dvojka tady v tomhle případě je klidová pasivní karta, kdy my se snažíme o nějakou rovnováhu, kdy je to takové jako, jo, obě strany, jsou to ty dvě strany mince, třeba můžeme si říct, jo, dvě strany mince, kdy si uvědomujeme, že každá ta strana mince je jiná a nechceme preferovat ani jednu z nich. Víme, že si to musíme rozmyslet. Asi takhle bych to jako teď ve stručnosti řekla. Asi nejjednodušší a nejsrozumitelnější je karta dvojka poháru, protože tu si většinou každý spojuje se vztahem. Tady na to můžete vidět tarot světla a stínu jednoznačně, jo, už prostě spojené ruce. Spojené ruce dvou lidí, spojení dvou protikladů, už to samo o sobě, jo, mužského a ženského principu. Tady máme dvě kočičky, které jsou tak šťastné, že si spolu, zase každá je jiná, protože jedna je pruhovaná, jedna je černá. A už si spolu chtějí připít tím vínem, že je jako super, jo, je to usmíření, je to smír, je to navázání vztahu, navázání spolupráce. Jo, i takhle se ta karta vykládá, protože se to týká vztahu. Je v tom vztah, je v tom nějaká emoce, je v tom kontakt s druhým člověkem. Tady taky krásně, jo, dva spolu. Jo, my to můžeme vztahovat na tu vztahovou oblast, na oblast lásky a partnerských vztahů, ale samozřejmě může se to týkat i práce nebo kterýkoliv jiných jako oblasti života. A je to celkem srozumitelná karta, kde asi netřeba dalšího vysvětlení. No a potom máme ty hole. Ty hole opět zase ukazují nějakou potřebu rovnováhy, zastavení, klidová karta pasivní, vyrovnání nějaké situace, kdy zase přemýšlíme teda, co dál, jak to teda udělat, co zvládnout. Takže zase bych to vztáhla na živel, nebo zase, prostě v tomto případě já hole beru jako vzduch jako proces nějakých jako myšlenek, změn, pohybu, vzdušného živlu, mentální oblasti komunikace, nějakého intelektu a tak dále. Takže vidíme, že jednak u kočičky třeba ty hůlky rozkvetly. Ne úplně nerozkvetly, ale zelenají se tam listečky, což je nějaký prostě růst a pokrok. A ta kočička má zeměkouli. Asi to má nějaký balonek na hraní, ale je to zeměkoule. Ta karta je ale fakt moc pěkná. Jako líbí se mi vůbec tak, jak je udělaná, tak, jak ji stvárnili. A já si myslím, jako, že je to dost vypovídající, že je to v zásadě hezké, kdy ona jako kdyby navázala nějakou novou spolupráci, kdy přemýšlí o změně, o budoucnosti, kdy se těší na všecko dobré, nové, co bude, ale v tu chvíli jako je v klidu, protože přemýšlí, protože je ale v zásadě spokojená, že se jí něco povedlo. Já tu kartu jako vnímám pozitivně. Nevím, jestli jsem to teda ukázala dobře nějak, tak jako tak, no.
Tak a teďkom, když se podíváme tady na ty draky, taky to jako vypadá celkem v pohodě. Tady ten typek si tam mává těma holema ve vzduchu a je prostě šťastný. Jako kdyby, že v tu chvíli má nějaké vize budoucnosti, má nějakou vizi o své budoucnosti, je vyrovnaný, je v harmonii, ví, že prostě zvládá obě strany, přemýšlí nad tím, co dál, něco se prostě povedlo. Je to prostě o nějaké, jako o nějaké rovnováze, o něčem, co jako vnímám to pozitivně, jo, tady takto. No a potom tady ta karta Tarot světla a stínu úplně asi mně přijde podle toho, jak je vykreslená, nejméně pozitivní z těch ostatních holí, kdy ta slečna jak kdyby je pasivní a nejistá, kdy vůbec neví, co dál, přemýšlí nad tím. Jedna hulka je opřená, druhou drží v ruce, má tam zase tu země kouli, jo, což je zásadní. Ty země koule jsou tady všude, i u těch koček. A kouká asi z okna, kdy teda přemýšlí nad tím, co dál. Je to takové zastavení se, plány nějaké, snaha se jako srovnat, smířit s něčím, jde zase o tu rovnováhu zkrátka a dobře. Takže když se ještě na to jako člověk jako lépe podívá a zamyslí, tak je to jako přemýšlení nad tím, co teda budu dělat dál, protože asi úplně nejsem spokojený s tou situací a chci něco změnit a mám vize a plány do budoucna, takže chci si zatím jít, ale potřebuji nějaký čas, abych to prostě promyslel. Takže asi tak nějak bych to vnímala. Můžete mi třeba klidně k tomu napsat, jak to vnímáte vy. A příště teda se zkusíme podívat třeba na ty trojky. Jo, jak vnímáme trojky. Jak vnímáme trojky mečů, pentaklů, poháru nebo holí. Ostatně jako porovnání těch karet je jeden z úkolů v celém tom kurzu, v jedné z lekcí. Tuším, že ve třetí. Takže budíš vám to třeba inspirací. Mějte se moc krásně a tarotu zdar.